Dobré, takže ještě jednou rád vás vidím. Přeji příjemné čtvrteční dopoledne a vítám vás u své přednášky 624 a Teredo a neb soumrak automatických IPv6 tunelů. Jen abych se představil, moje jméno je Jan Bětík, v CZNICu pracuji půl roku na pozici systémáka, starám se o gateway, starám se o servery, je to celkem zajímavá práce. A začneme. Takže začal bych nejdříve asi historii a technickými detaily, které jste bez tak už slyšeli mnohokrát. Teredo, tunelování IPv6 přes NAT byl standardizován v roce 2008 RFCčko 4380 a vzniklo na půdě Microsoftu. Byla to víceméně testovací technologie a snažila se o rozšíření IPv6 mezi koncové hosty, kteří nejsou připojeni nativní konektivitou do IPv6 sítě. Veškerý IPv6 provoz se balí do IPv4 UDP paketů a ty jsou potom vlastně odroutovány na nejbližší Teredo relay, případně ve spolupráci s Teredo serverem se nejdříve udělá díra v NATu a potom vlastně veškerá komunikace funguje. Teredo hodně jsem viděl, že se používá u nakupování na torrentech. Je tam vidět docela dost Teredo adres a adresní prostor, jak vidíte, 2001/32. V této adrese je obsažena první, za tu 2001 je obsažena zakodovaná adresa Teredo serveru a potom zbytek je IPv4 adresa toho natujícího routeru, plus ještě je tam zakodovaná hodnota portu otevřeného. Nedokáže tady tahleto technologie vytvořit klasický tunel, skrz který by bylo možné hnát provoz celé sítě, nedostanete prostě žádný prefix, dostanete jenom adresu na toho koncového hosta a ta je vlastně konečná. CZNIC provozuje Teredo Relay od dubna 2011 a lezou z toho docela zajímavé informace, dostaneme se k tomu. Tak mám to tady. Provozujeme Teredo Gateway ve dvou lokalitách. Nebudu jmenovat, nevím, jestli můžu nebo ne. A tady máme pár statistik. Je to provoz za 24 hodin. Ten datový objem není tak veliký a je to z toho důvodu, že tuším, v loňském roce se začalo s omezováním Teredo technologie tak, že vlastně ta relay a gateway není propagovaná do zahraničí, ale omezuje se jen na vlastní český trh. Tuším, že ji propagujeme v NICu a proto máme takové malé, vlastně je tam takový malý provoz. Mám tady dále 624. 624 je zajímavá technologie, standardizovaná v roce 2001 a byl to způsob, jak propojit omezené ostrůvky, které mají IPv6 skrz síť, která nemá IPv6. RFCčka 3056, 3068. Adresní prostor 2002/16. A je tady výhoda, že dostanete celý vlastně /48 prefix, který si vygenerujete podle vaší veřejné IPv4 adresy a jak tady vidíte na příkladu těch 192.0.2.1.0.2.0 jsem tam měl napsat, tak tohle toto je prefix, který vlastně vygenerujete podle vaší veřejné IP adresy. Zbytek už si můžete rozdělit klasicky na těch 2/16 64, pokud se nemýlím, a můžete si ho adresovat síť tak, jak potřebujete. CZNIC provozuje tyto relé od června 2010. Toto je současný stav. Zase snažíme se omezovat propagaci těchto prefixů pouze na Českou republiku. Nicméně přichází nám i spousta provozů ze zahraničí. Takže, jak je vidět, máme za 24 hodin celé velké datové toky. A chodí tam zajímavé protokoly. Vyskytuje se tam občas i protokol 59, což je, tuším, IPv6 No Next Header Extension. Přesně nevím, co to je, budu muset dostudovat.
A tady další statistika, vlastně provoz za 14 dní. Je vidět, že je to agregovaná statistika Sixt4i Teredo. A je vidět, že provoz je docela veliký, máme tam prostě zhruba 500 megabitů za sekundu, ano, za sekundu provoz. Tak, tady nějaké perličky z provozu. Máme tam opravdu velký provoz na tu adresu FEC0. Bylo to definované v RFC 3879, tuším, site local IP adresy. Nakonec tohleto RFCčko bylo zavrženo a místo těch site local adres se dnes používají ULA adresy. Přímo tady tenhle ten subnet s jedničkou, dvojkou a trojkou na konci byl definován pro autokonfiguraci DNS serveru a je to natvrdo zadratované v operačních systémech Windows. Nevím, jak desítky, protože nepoužívám. Každopádně v serverových se to občas ještě vyskytuje. A jak tady mám naznačeno, veškerý provoz na tyto adresy k nám přichází hlavně z Číny. Ať už je to China Telecom nebo další autonomní systémy. A potom další nejvíce provozu vlastně na Sixt4i nám chodí na adresy a z adres Facebooku a Microsoftu a u toho Microsoftu je to konkrétně Skype aplikace. A ačkoliv teda ty adresy, co jsem objevil, jsou schované za Akamai sítí, tak při HTTP z požadavku na mě vyskočil certifikát vystavený na doménu Skype. Tak, teďka něco ze současnosti IPv6 ve světě. Na mapě vidíte země, vlastně, kde je zastoupení IPv6 větší než 15%. Tenhle ten obrázek jsem použil vlastně z Google IPv6 reportu. A není to tak zajímavé, přece jenom Česká republika nesvítí, ještě to u nás není tak velké. Tady je to lepší, ale minimálně už máme více jak 5%. Je vidět, že tam je jistý rozdíl, že i v Rakousku se ta penetrace trochu zvětšila, a nakonec i v Maďarsku, Saudská Arabie. Ještě se vrátím Ne, dobré. Tak, přes 25% připojených sítí už nějakým způsobem propaguje do internetu své IPv6 prefixy. A tady mám nějaký výběr zemí. Chtěl jsem dát top 10, bohužel nevešli se. Je tam Belgie, tam má tuším penetraci 56%, pak je Řecko s 33%, Německo taky kolem 30%, tam s tím hodně zahýbal Deutsche Telekom. V Americe je penetrace vysoká, tam vlastně největší mobilní operátorská trojka AT&T, Verizon a Sprint, což je tuším vlastně značka T-Mobile. Oni provozují IPv6 only mobilní sítě. V Indii tam jeden operátor, teďka si nevzpomínám na jeho jméno, vlastně během 9 měsíců byl schopen nasadit IPv6 v takovém rozsahu, že pokryl 200 milionů svých zákazníků. Uruguay taky kolem 30% a překvapil mě, že Vietnam má taky docela velkou penetraci IPv6 mezi zákazníky, ale nevím, jestli to nemůže být třeba tím, že tam je méně zákazníků IPv6, takže je tam méně práce s pokryváním. Nevím. Každopádně ještě bych se vrátil k tomu USA. Je zajímavé, že tam se ta operátorská trojka dokázala dohodnout na tomto a u nás se dokáže operátorská trojka dohodnout na spoustě věcí, ale z IPv6 zatím prostě nejsou žádné informace. Dobře, tak si o tom můžeme pokecat potom. Já jenom vím, že Vodafone mezi zaměstnance distribuuje možná ještě IPv6 only SIM karty na testování, ale jak tady tyhle ty testy dopadly, to už nevím. Tak, tady je graf vlastně za posledních 5 let, jak tohle zase je graf z Google, za posledních 5 let, jak stoupá provoz po IPv6 na googlovské služby. Je tam vidět, nebo není tam vidět ta nativní IPv6 a ne, je tam. Omlouvám se.
Jo, právě z těchto Fortaredů tam je nula, ano. A každopádně je vidět, že za rok prostě se ta penetrace zvedla zhruba o 5%. Nějaký rozvoj tam je. A tímhle bych se chtěl dostat vlastně k tomu, o čem tahle ta přednáška je. Budoucnost tunelovacích technologií. Tenhle ten slide zůstal prázdný schválně, protože já si myslím, že dokáže alespoň podpořit vaši představivost. A zamyslíte se nad tím, co vlastně se 624 a Teredo dál. Byly to jenom vlastně přechodové technologie, které měly na starosti nebo se snažili o to donutit ISPčka a koncáky nějak zajímat se o IPv6 a hlavně tlačit na tyhle ty lidi, aby zaváděli IPv6 nativně. U nás v České republice pomalu, ale jistě penetrace IPv6 stoupá a my bychom nechtěli tyhle ty 624 a Teredo Gateway provozovat na věky věku, aby se z nich stal potom dinosaurus, který zapomněl vyhnout. Takže vlastně čím více bude stoupat penetrace IPv6 u nás v České republice, tím menší důvod bude tyhle ty technologie provozovat a bude docházet k jejich útlumu a nakonec se vypnou, až nebudou potřeba. Já bych vám teďka chtěl říct svoji zkušenost ze života, kdy jsem jako koncový zákazník donutil svého ISPčka, své ISPčko, aby zavedli IPv6. Začalo to tak, že každý 14 dní jsem psal přes zákaznický portál dotaz, máte plány na zavedení IPv6? A chodívali mi negativní odpovědi, nechodili žádné odpovědi, ale jak se říká, stokrát nic umořilo i vola. A asi po 3/4 roku mi přišel e-mail od technologického ředitele, jestli nemám zájem o testování, o vlastně prvotní testování IPv6 v jejich síti. Oni tehdy ještě přidělovali sítě jednak 64, teda jenom, a přidělovali sekvenčně a přímo se dalo zjistit, že jsem 12. člověk, který to má aktivované. Moc se mi nelíbilo, že to byla 64, takže jsem si vyměnil pár ještě e-mailů z techniky. Oni se po mně snažili házet RFCčkama, tak po nich házel RFCčkama zpátky, že to, na co se odkazují, tak už je prostě deprecated a je tam něco jiného. A nakonec to prostě skončilo zase u CTOčka a nedomluvili jsme se, ale za dalšího půl roku nám přišel e-mail, že aktivovali DHCPV6 a budou přidělovat i více prefixů. Takže okamžitě proběhla komunikace, kolik, jak, co. Nastavil jsem to, dostal jsem na banku adresu, ale dál už nic. Takže zase kolečko z techniky, debugování na mé straně, debugování na jejich straně, nakonec jsme odhalili chybu v jejich konfiguraci a vlastně tenhle provoz už se rozjíždí. Nedávno jsem byl u své kamarádky, která má připojení od stejného operátora. Tam je takové specifikum, že on vám vlastně dá spojovačku na vanku, na IPv na 4, a vy si to musíte nastavit buď do počítače nebo do routeru, prostě jakýlibo. No, ona není moc technický typ, tak prostě vzala jenom ethernetový kabel, bodla do počítače a začala brouzdat. A brouzala po seznamu, po Google, YouTube, všechno jelo a jenom si mi stěžovala, že jí prostě nefunguje Emimino třeba, jo? Nebo Mimibazar. Podívám se do nastavení počítače a zjistím, že nemá vůbec žádnou 4 nastavenou. Byla tam nějaká link local adresa 169.254, něco, ale měla přes eráčko aspoň tu IPv6 a vlastně fungovala, kromě těchto marginálních malých služeb, jí všechno fungovalo. Takže já si myslím, že vy, kdo nemáte IPv6, váš operátor nenabízí, nebojte se je bombardovat každý týden, každý 14 dní prostě s vaším dotazem. A nakonec vy máte tu sílu k tomu někoho tam naštvat a on se naštve a radši vám ta ústa zalepí. A nakonec spokojenost bude na obou stranách. Takže rozhodně se nebojte, jediné, co se může stát, je, že technik si řekne, ježišmara, zase ten píše, ale jako nic horšího se nestane. Smlouvu vám nevypoví, to by byli sami proti sobě, takže proč to neskusit? A děkuji za pozornost. Máme ještě nějaký čas, nebo ne? Ještě nějaký čas máme. Dobré, takže čas na otázky.
Takže jakého poskytovatele připojení se to donutil implementovat IPv6? Můžu to říct? Nebude to jako reklama. Já pocházím z Ostravy, byla to ostravská Poda. Poda? Poda. To je poměrně známý operátor. To je poměrně velký operátor. Ano. Mimochodem, já mám opačnou zkušenost, taky se stane, že píšete dotaz a odpověď zní, nemáme, už se neptejte, neplánujeme zavádět, jestli se vám to nelíbí, změňte operátora, protože o vás jednoho zákazníka nás na to nezajímá. Taky takové reakce znám a pak je jako těžké psát každý 14 dní znovu. No tak to musíš každý týden potom, každý týden. Tak jak velký prefix jste tedy od svého iSpeaker dostal nakonec? Takže prvně to byla 64, to bylo to úplně prvotní testování, potom to byla 63, aspoň něco, a nakonec teda jsem je dokázal ukecat aspoň na 56. Začíná to 2001678, ten prefix? To teďka, no možná, že jo, nevím, teďka nevím. Tady někdo porušuje pravidla RIPu. Jenom dotaz k té podě, na jaký je to technologii, ta přípojka, jestli je to Wi-Fi nebo nějaká optika? Bylo to na sídláku, bylo to vlastně tažené Ethernetem a teďka minulý rok nám tam tahali prostě GPON. Oni totiž na té optice dost dlouho vnucovali svoje zařízení, které nebylo v bridži, ale bylo jako router. A to zařízení neumělo oddelegovat ten prefix dál, tak by mě zajímalo, jestli už to třeba umějí, nebo jestli nějakým způsobem prostě jste schopen dostat nějaký další prefix na zařízení za tím jejich routerem. Já jsem je natvrdo donutil, ať mi tu jejich jednotku přepnou do bridge a všechno mi chodí na můj router. Prostě je to jenom o té komunikaci, musíte si fakt vyhádat to, co chcete. Mě píše mail jeden pán a ten se teda s nima snaží na tom GPONu už hodně dlouho a nějak mu to nejde, tak aspoň vím, na koho mám odkázat. Každopádně díky za to, že jste v nich tlačil. Jo. Jinak teda, to, říkám si, jestli to náhodou sleduje někdo z Pody, tak samozřejmě, jako říkám, mám otevřené kofopy, prostě přijďte nám povídat, jak jste to nasadili, jaký jste měli problémy. Myslím, že to bude zajímavé si o vás popovídat s vámi, než bez vás. Tak přeinstalovat Chrome, no vida, to se nám hezky rozbíjí. Takže Poda jsou diletanti, to není otázka a není jsou tady, vás, takže to nebudeme. Takže s tím pryč, všechny protokoly tunelující IPv4 po IPv6 jsou v dlouhodobém pohledu něco, protože nejsou stabilní. To není otázka, asi se dá souhlasit, nebo máš na to nějakou reakci? Mě by zajímalo to něco. Něco jako zhynou asi, no. Ano, já tam doběhnu přestávce to odkliknout, ale to je nahoře ten počítač, bohužel. Však oni už v době svého vzniku byli odsouzeni ke svému zániku. Je to tak, no, prostě ideální rozvoj tunelu je jejich zánik, no. Tak, a Poda neumí na GPONu víc než lomeno 64, zase je to asi o komunikaci. Saď se. Tak jo, tak čas nám vypršel, já moc děkuju, Honza Pětík. Tak já vám taky děkuju a byli jste skvělý publikum.